Changing position. Radši nebudu příliš. A což, jak se posuneme, no. Oh no. Počkej, sniper up high, kde je sniper up high? To jsou vrečové a tady je... Ještě někde bude sniper. Nemůžeš sejít? Můžeš sejít. Kam s tebou, holka? Kam s tebou? Jestli tady bude sniper... Jo, ona má jednu akci už. Okay. By jsi mohl přebít, ale kamaráde. To jsem měl spíš udělat, že by jsi přebil. Tak jo. Tak uvidíme. Ty vračové po nás půjdou, ty za náma poběžej, ne? No jasný. A tohle, ne, to není sniper. Tamhle sniper nahoře vlevo. OK. Ti tady připravili... A je. Tomáš je zase přišpendlenej. Prkínka. Zkusíme toho snipera sejmout, uvidíme. Můžeme mít 75% bonus. Kolik to bude zásah? To je 30% šance, to je velmi špatná šance. Můžeme zkusit tohle. Bude to stát 2 akční body. Ale mělo by to přidat 30%. Jo, tak nic, no. Teď by se mi hodil nějaký smoke nebo něco. To by bylo dobrý. Je, počkej, ty ne, Tome. Víš co, tohle 100 na tebe. Tak, to ti přidá 40 úhyb. Teď já nevím, jestli tenhle ten šmejt bude, jestli to nepřeskočí tady, to by taky teoreticky mohl. Pokryjeme radši tohle. Jo, tam jde jiný ještě šmejt, okej. Šejze. Oh no. Dvě kola, hele, granát. Máme tu granát. A ten granát mrsknu. Ne, ono je to nezabije. Ona neumí pořádně házet. Kdyby byla silnější, může to hodit dál. Ale má přerušený Overwatch, aspoň něco. To jí stálo všechno. Ne, nestálo. Proto. A zkusíme, hele. No, jasně, 60% vedle, 30% zásah. A normální výstřel, zkus ještě na něj. No, ok, nic, dobrý. V pohodě. Jaj. To by se hodilo, no. Spojenci v dosahu 8 metrů mají plus 25% přesnost tohle kolo. Ale to bude zásah, ne? Tyž, doufám, že ne. Ne, dobře. OK. Jako vylezl tak divně, že až by mu někdo ustřelil hlavu. Proč on měl celou dobu pistol? Proto dělal tak malou damage. On měl celou dobu pistol. Jo, ten pin je detekce pohybu. Jakmile se hne, tak mu střelí palici, jakoby hne, udělá akci, to, že tam vykoukne, nebo něco to ne. Já vím.
ale je to sranda. A výborně, krásný. Ty už nemáš akci? Ty už nemáš akci, ok, ty máš akci. Tak to tady ještě namíř a uvidíme. Když se mohl přebít trošku. Ty by ses mi mohl přesunout sem, hleč. A trošku pokropit. Za 10%, no. Zcela jisté procenta odpovědět. Ale je to, přesně to odpovídá tím šancím, který máš. Ou, vy jste se mi tam ale hezky nazhromáždili. Jo. Jo. Ne, on je v Overwatchi. Ne. To je prekérní situace. A jenže ono to nezabije, to je ten problém. Jo, počkej, já nemám pistol, jo, náboje, aha, to je docela blbé. Cože jsme měli dneska? 2 HPčka, 5 HPček, 10 HPček? To trefí akorát Sida. A ona se ještě potřebuje nabít. Zkus zabít aspoň tohodle, když už nic. Dobře, tak nic. Včera 1, dnes 2, 5, 13, 10. OK, vsadím si sportku asi. Dobrá, co teď? Dorazit tohle? Asi jo. Co mi stejně nepomůže s tím Overwatch? Oba jsou... A tenhle možná už není. Okay. Když... Nevím, jestli chci plejtvat ten Intimidate na tohle. Teďka už na toho jednoho. Zase bychom zbytečně schytali. Jsou 4 kola cooldown, ne? 4 kola, no. Docela dost. Teď by se mi to docela i hodilo, jako. Já ho vyléčím, to je jedno. Majo sejmeme šmejda jednoho. Kolik máme? 3 akce, hele, normálně nevím, vystřelím. Jasně. To víš, že jo. Ježíš, má 2 akce už jenom. Parchant, mám tě sejmu takhle. Po staru. Tak. A s tebou to pokryjeme. Ja, jsme to pokryli. Jsem chtěl oba, nemám ani jednoho. Ach jo. Jou. Ne. Gejba tam. A do prkníka. Hele. Víš co? Ty sej mi tohodle. Ty sej mi tohodle. Přebijeme. Pokryjeme. ...77% šance na zásah. A já si s ní nechci jako úplně moc hejbat, ale budíš.
On má 4 akce, to by mohlo být fajn. Tak takhle. Výborně. Krásný. Vylečíme všechny. Nebo spíš dva, je to trošku tebe. Trošku hodně tebe, wow, ok. Jsem ani neviděl, že to je tolik. Potřebujeme přebít hlavně. Máme vůbec náboje. Ani v pistoli nemáme náboje, taky není dobrý. A přesuneme se sem, hled spač. To je moc blízko. Všechno, to není všechno. Semhle se přesuneme. No tak jo, no. Dobrá, to můžeme jít sem a zabít, nebo pokusit se minimálně zabít tohodle. S tebou, co? S tebou nic. S tebou můžeme jít sem a pokusit se zabít tohodle. To by šlo, jenž ty máš náboje, teď bude stát. Takhle by to šlo asi. Nabijeme. To by potřebovalo nějaký lepší zásobník. 81% šance. Zásah, ale nepřerušilo to Overwatch, což je docela blbé. Ty bys to mohl dorazit, 67% šance. Zkus to, zkus to. Tak jo. Tak ještě jednou. Yep. A to už je. Musíme ho dát na vyšší pozici. Almost at the end of the bridge. Keep pushing. Jo, ona ji nevidí. Okay. Si on by na tebe taky neměl vidět teoreticky. Jestliže to takhle aspoň trochu funguje. A ty pojď sem. Počkáme, co on udělá. Ten šmejt. Nemáš ty ještě nějakou akci? Nemáš akci. Okay, tak nic. A já bych ho mohl tím intimidate, ale to si teďka nebudu plýtvat. Vyndat z toho krytu. Zkusíme takhle. Ustupuje. Jen umřel. Dobrá, dobrá, dobrá. Teď už na mě vidíš, mate. Což mi asi úplně ale nevadí, pač my na něj uvidíme taky. Ale to není docela... To není moc ideální pozice. Co s tebou? Ty se k němu nedostaneš. Ty jsi totiž úplně pomalá, víš? Tak by se k němu... Ne, všude je to za tři. Jaj. Hele. Předně tebe vyléčíme. Jsem mohl možná... Jo, já jsem ho možná mohl sejmout tou motorovkou. To by šlo. Teď budeme mít fakt... Všude na mě vidí? Tady na mě nevidí? Já nemůžu jeho. Ok. Jo, protože není jakože zakrytem. Dobrý. Tak proto. No nic, ale jednoduše, prostě. Jakmile se hne, tak to schytá ze všech stran a bude. Co se dá dělat? S tebou si aspoň dobiju, když už nic. Tohle by neměl zasáhnout.
Tady máme bedničku. Tak. Kdyby náhodou. Hele, za jednu akci, to je krásný. Pic kozu do vazu. A koza ještě neumřela. Tam to ale nedá. A to je okay, tak nic. Pojď sem a sniperka mi vleze. Jo, tady máme, oh. Oh no. Sniperka mi to pokryje. Ta tam hodí v oko. Ty mi sem taky hoď v oko, protože ty proběhnou určitě. A ty mi taky hoď v oko sem, hle. Dobrý. To je jedno oko, který ještě máš. Prásko? Prásk. Výborně. Checkpoint. Vezmeme si bedničku, zbyde nám akce, můžeme si tady udělat to taky menší kulometný hnízdo, případně. My se tady hezky zakempíme, ty máš poslední výstřel. Vysej mi tohodle. Děkuji. Převísi. Ty by si, a to vlastně nemůžeš. To nejde přes překážky nic. Opět pět. To je takovej společný jmenovatel tady v té hře. Dobrý. A tebe rozmasakrujeme. Kukuku. Kdyby náhodou sem někdo chtěl jít. Nikdo? OK. Dolů jít nemáme, máme jít sem hlec. Dobrá. Tady bude ještě nějaký asi poslední souboj, či co? No, s tímhle joudou musíme jít rozhodně dolů, páč tam už na nic výhled nemá. To je bude nějaký velký hnusák, ne? Ježiš, to víte, že tady bude nějaký velký hnusák, už to vidím. S tebou, holka, nemám úplně moc šanci někam jít. Půjdeme sem. Já sem. Gabe'a trošku předsuneme. Oh! Teda Sida. OK. To je hezký. Sniper. Dobrý, jeden zásah aspoň. Ten se tam drží při zdi, sráč. 47% šance, 57% šance, ale to zasáhne i tebe, kamaráde. 39% šance. Tohle by už nemusel zasáhnout. Zkusíme to. Jep, zkusili jsme to. Když to nejde jednou, půjde to po druhý. Tenhle se mě tady štve, ten si za chvilku probere a bude po mně chtít. Po mně chtít střílet.
No. Výborně, výborně. Ale prdlajs. Nemůžeme na něho, ale půjdeme takhle aspoň. Co s tebou, kamaráde, ale... Bych se potřeboval přesunout, ale to nemůžu udělat s jedním, to budu muset udělat s vícero. Ty mi přebij. Byl nás 5 HP edition. Yep. Přerušeno. Čo, hezky. Hezky roluje. Před sebou. Máme 2 snipery tady. Mm-hmm. 68% šance. Bych potřeboval, aby se prohodili. Já budu věřit, že ona ho... budu věřit, že ona ho zabije. Já jí věřím. Svěřím jí svůj život. 100% šance na zásah. 90% šance na zásah a měl by možná zemřít. Tak ho dorazíme. Toho snajpera se tam trošku bojím. Tomáši! Ne, třeba se netref, jo. Není problém, ale... Proč ne? 19% šance na zásah. 77% šance na zásah. Ale je to málo. Ty máš 3 akce. Můžeme tam mrsknout jeden hezký granát? Můžeme, ale to je mi na nic. Já se možná spíš nechám na toho... Na toho... Ale můžeme použít rage shot. Damage bonus is equal. Jo, jenže my jsme nepřišli po žádný zdraví ještě s ním. Já s ním moc neriskuju. Jo, všechny, hele, tak všechny dáme tady na jedno místo, ne? To bude taky ideální. Já nemám u nikoho Overwatch už. Ty máš Overwatch. Se trefíš skrz, určitě. Jo. A s tebou... Tady mu hunker down, pro jistotu. A... Jo, ten je mrtvý vlastně už, takže takhle. Dobrý, necháme to takhle, uvidíme, co z toho vznikne. Ten se pokusí zaměřit toho. Nepokusí ani. Ani se ho nepokusí zaměřit, tak to je výborný. Takže tam pošleme tebe. Kam ještě můžeme poslat? Sem tě můžeme poslat? Uvidíme, zkusíme to, jestli to půjde. Když tak to vyřídíme granátem. 10% šance, no ten je krytý jako svinucha. To taky nebude moc lepší tohle z toho. Když já to nechci řešit úplně granátem zase na druhou stranu. 10% šance, okay. Víš co, přebij si a počkej, kdyby náhodou vylezl nebo něco dělal, tak no. Pokrop. Naše snajperka to nemá kam se dostat. A můžeš jít sem. Dobrá. Když se mi přesuň sem, tam na tebe neuvidí. Fuck. Setting up a kill zone. All right, they're up. Yep. Tomáš
Tomáš to tam má docela blbý teďka. Vedle, vedle, vedle. No, blbý. 42, 42, 68. Jenže on ho nezabije. Jenže... To neví, že máme granát. Že, Tome? Zase se mi nechce úplně plejtovat. Nechce se mi plejtovat jeden z posledních dalších granátů na... Tohle je blbý. Tohle je blbý, ale jdeme na to. Ještě on má granát už. Je super. Jsem nevěděl. A už to vím. A jsem... dole je. A jsem rád. Ještě, že tohle nebylo na kola, ty kráso. No ne ne. Oh no, ne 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 ne. Tadle. Wow. Ach jo. Takže, no. To jste neměli dělat, kamarádičkové. Je, on je na to cooldown, šajze. Výborně. Ty pojď sem. S masakrem dostaneme akční bod navíc. A ty si hlavně přebij. Vezmi mi tu bednu, aspoň jednu nějakou. Kamže musíme jít sem dolů, tam ještě jeden parchant. Okay. Co když poleze nahoru, tak to pro jistotu pokryjeme. Ty jsi na tom docela blbě, tak si přebij. Dopředu nelez, než tě vyléčím. A ta sniperka je tady zatím úplně k ničemu, tak se přesune semhle. Jo, Azraeli, víme, víme. Díky, díky za info. Že i včera to tady někdo zmiňoval, když spousta lidí má aktivováno. Má Overwatch na ty schody, to je úžasný. To je skvělý prostě. Ale tady na něj vidím. 98% šance, přerušíme mu. Jo, to bylo super. Dobrý. Tak, se dostaneme aspoň do toho. Skoro. Here come the grubs.
Může, že to pojede minimální požadavky 256 GPU, ale já mám 512 integrovanou GPU. Jaj. No budeš muset hold osekat dost. Hlavní parchant. Ukon. Ah, taky má elektrický cigáro. Vapuje. To je nějakej drsnej, hele. Oh, wow. Oh, wow. Useless human filth. Summon the beast. Že jako beast? Jo, tuhle beast. Brumak. Multiple attack types, vulnerable tanks. On back. Monkaes. Defeat Brumak. Rockets incoming. Get out of the strike zone. Oh. Okay. The emulsion tanks on his back. We destroy them, he goes down. He's gonna try to shield him, so we need shooters on both sides. These Brumaks get feisty. Buckle up, people. Do prčic. Dvě akce potřeba. To je jedna akce. A jedna akce tady. Ok, to by stačilo. Musíme se dostat z tohohle asi prostoru. Použijem tohle? Použijem, ne, tohle použijem. Cool. Oh! On se otáčí. Bedna. Víš, radši se ukrýt do toho. To je bude strašně pomalá, tyjo, na snajpera. Tady je bose, tu jen modrá bedna. Já dostanu za tu misi legendární. OK. OK. Got the Brumak turning. Right. Se otočí znova. A ještě ty máš možnost. Dobrá. A teď jsme v loji. Ne, nejsme. Ježiš, ona měla ještě akci. Tak si přebi. Doufám, že bude střílet jenom na to. Ne?
Jo, ne, nebude, nebude, okej. Okay. Shit. You get a free shot at those arm cannons? Take it. Joj. Já budu muset určitě prvé rozstřílet všechno to vybavení na něm, ne? Jesus. Oh, no jasně, ještě tady. To si dělají srandu? No, jo, teď to říkám. Okay. Vem mi tu bednu, když už jsme tady. A dobrý. Okay. Vy se potřebujete přesunout. To by zbyde jenom jedna akce, ale... Okay. Tady nebudeš ale moc skrytá, holka. To taky nic moc, ale dáme to sem. Dobrou, Azraeli, dobrou. Dobrá. Co znamená, ty máš dvě akce, takže vystřelíme, otočí se. Vystřelíme, otočí se. Vystřelíme, otočí se, vystřelíme, otočí se, vystřelíme. Takže tímhle začneme. Otázka, jestli nezačne zase nějaká... Počkej, první, jo, první tank. To si jako dělají srandu, já myslím, že zničí všechny ty tanky. Mhm. Jo, tak teď na to přišel kamarád a schová... A, jo. A. Otočil se ke zdi. Počkej, ale oni už nemají akce, ne? A to jsem nedopočítal. A nevadí, oni se nebudou muset použít Overwatch na tu děuru. Protože z toho něco vyleze, nějaký hnus. Můžu začít střílet možná na ty kanóny, ne? On říkal taky asi. Okay. Z toho vylezou hnusáci. By mohli zalíst sem. Ne? Jo, ale dobrý je, že mi ty jeho rakety neníčej ty kryty. To je pozitivní. Kurňa, to je docela... Au, docela dlouhá mise. Jak extra? To máš něco extra? Oh, shit. Děláš si srandu. OK. Tak je jasný, co uděláme jako první. Granát musí dovnitř. Tady vidím velký špatný. Já to vidím taky. To nemusím mít na to Jolandu, hele. Kurník šopa. Hele, přesuň se možná semhle, co? Dvě, ty krásu, dvě akce, ale... jedna akce semhle, dobrý. Tak to zkusím. Můžeme ještě aspoň vystřelit na ten...
kanon, i když to ne, anebo přepadá. Hodně budeš někde. Ale zvládneme tuto misi na poprvé, hodně budeš někde, no. To jako je dost možný, že budeme někde hodně, no. Já potřebuji tady někoho nechat, kdo tam hodí ten shooter, teda ten shooter, ten granát pak na to. No. No. Oh no. No dobrý, tak to jsme udělali, co se dalo. Jo, počkej, ale my bychom se mohli schovat tady za ní, za to třeba. Naivně. Problém. Jo, oni jsou tam čtyři, no tak to je úžasný. A Tomáš je na tom... Nedobře. Jo. Dobrý, tam... Ha, je v pohodě. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Ne, ještě ti se... Další den, další mrtvola! No. OK. Yep. Ah! Ještě židou. Ah, Tomáš je tady, a second wind, OK. Jo. Jenže kamaráde, co uděláš tady jako? Co ty tady uděláš, ale? Se můžeš schovat leda tak. A můžeš vystřelit, ale to tě... Schovej se. Jep. Ty se taky schovej sem, asi. Můžeš muset přebít. Tohle kolo nevystřelíme snad vůbec, ty bláho. Okej. Yes. Ty nemáš náboje, jsou tady dva kolem tebe a... Oh! Že by? OK. Pistol si musíme vzít aspoň. A musíme hlavně jít do háje někam. Za! Oh. Aha, můžeme jít sem. Aspoň. Výborně. Lepší než nic. Jop, holka, a ty máš jeden náboj a tři akce. To nevím, co budeš dělat, ty kráso. Dvě akce na přesunutí. Ona je neskutečně pomalá. Sem.